vám představit naši firmu CatGear. Díky naší liberecké minulosti s textilním průmyslem jsme se rozhodli pro výrobu kšiltovky. A aby byla něčím originální, dali jsme na ní dřevěný kšilt. A tohle je ona. A tady je naše prototypní kšiltovka. Ale nebojte, už pro vás chystáme nové a lepší modely kšiltovek. Náš prototyp se skládá z kšiltu z dubového dřeva, z kostry z kartonu, která je ovšem jen u prototypu, a z filcu, který bude také brzy nahrazen. A čím je naše kšiltovka lepší než ostatní? Je šetrnější k přírodě díky jejímu dřevěnému kšiltu. A to ji dělá i originálnější. Blíží se Vánoce a naše ručně dělaná a cenově dostupná kšiltovka bude skvělým dárkem pro vaše děti. Už jsme říkali, že je cenově dostupná a její cena se tedy pohybuje mezi 700 až 800. Pokud si budete chtít vybrat svou barvu nebo vzor, tak jedině za příplatek 200 korun. Zakoupit ji můžete úplně lehce, a to na našem Instagramu, kde se jmenujeme CatGear _. Nemusíte se bát, pokud nemáte Instagram. Brzy pro vás budou dostupné i webové stránky. A to je od nás vše. Pokud máte nějaké otázky či objednávky, neváhejte nám napsat a zeptat se. Čau! Já jsem to neudělala. To nevadí.